Solární energetika je jednou z těch oblastí, kde dobré úmysly lidstva téměř vždy předbíhají technické možnosti a ekonomickou realitu. Tvůrce prvního solárního panelu již v roce 1881 předpověděl, že klasické elektrárny budou brzy nahrazeny solárními. O 140 let později však solární energie bojuje stále o své místo na slunci. Vítejte na našem kanálu. Dnes budeme mluvit o minerálu, který by podle vědců mohl způsobit naprostou revoluci v oblasti obnovitelných zdrojů energie. Perovskit je na povrchu Země poměrně vzácný minerál, titaničitan vápenatý. Perovskit je velmi perspektivní třída minerálů, která přitahuje vědce z celého světa. Byl objeven v první polovině 19. století na Uralu, ale teprve v 21. století začali vědci aktivně zkoumat jeho vlastnosti pro aplikace, jako je solární energetika, fotonika a nelineární optika. Solární panely se skládají z materiálu, který dobře zachycuje světelnou energii. Tento materiál je obvykle vložen mezi kovové desky, které zachycenou energii přenášejí dále v řetězci. Od vynálezu prvního solárního panelu až po současnost hraje křemík v tomto procesu významnou roli. V mnoha modifikacích dodnes dominuje výrobě solárních článků a tvoří základ pro 95% panelů. Za půl století lidstvo vyvinulo několik typů křemíkových solárních článků. Největší podíl na světovém trhu mají panely z polykrystalického křemíku. Jsou žádané díky své relativní cenové dostupnosti, která je dána levnější výrobní technologií. Účinnost těchto panelů je však nižší než u jejich analogů, 14–17%. Dražší, ale také mnohem účinnější variantou jsou monokrystalické křemíkové panely. Jejich účinnost je přibližně 22%, maximálně 27%. Ať tak či onak 3/4 slunečního záření nejsou solárními panely absorbovány. To je poměrně nízká účinnost. Další nevýhodou používání křemíku je, že způsobuje vážné ekologické a zdravotní problémy. Křemík totiž před použitím v panelech prochází speciální úpravou, při níž vzniká toxický odpad v podobě chloridu křemičitého. Při výrobě jedné tuny upraveného křemíku se získá 34 tun této látky. Pokud se nepoužije zvláštní postup recyklace, látka se smísí s vodou a vytváří kyselinu chlorovodíkovou, která zabíjí vše živé. V roce 2008 byla ve Washington Post zveřejněna studie o čínské společnosti, která tetrachlorid křemíku odvážela na skládku, místo aby jej recyklovala. Výsledkem byl dramatický nárůst nemocnosti místních obyvatel. Mezi nejčastější nemoci patřily problémy s krkem a zrakem. Čínská vláda přijala příslušná opatření a firma byla donucena k likvidaci nejméně 98% toxického odpadu. Jsem si však jistý, že podobných provinění je po celém světě mnoho. Právě perovskit je kandidátem na roli možného zachránce solární energie. Když se dnes mluví o perovskitu, nejčastěji se tím myslí celá třída látek, které mají stejnou třídělnou krystalovou strukturu, jež byla poprvé identifikována u titaničitanu vápenatého. Ačkoliv se tyto látky v přírodě v čisté formě vyskytují jen zřídka, lze je snadno získat z jiných sloučenin a perovskitové krystaly lze uměle kultivovat. Každá část perovskitové struktury může být vyrobena z různých prvků, což nabízí velmi širokou škálu možných složení, lapače fotonů, včetně olova, baria, lantanu a dalších prvků. Například již bylo zjištěno, že kombinací perovskitu s některými alkalickými kovy lze vytvořit solární článek s účinností až 22% a teoretický výkon sloučenin na bázi perovskitu dosahuje až 31%. Práce s perovskitem není úplně snadná. Po nanesení na fólii perovskit velmi rychle krystalizuje, což znesnadňuje vytvoření rovnoměrné vrstvy na velké ploše. Problémy se vyskytly také při zvětšování plochy povlaku. Při malých rozměrech vykazovaly fotovoltaické články s perovskitem velmi dobrou účinnost, ale s rostoucí velikostí účinnost dramaticky klesala až na 5%. V červnu 2018 však firma Toshiba vyrobila tenkovrstvý solární článek na bázi perovskitu s největší plochou a zároveň nejvyšší účinností přeměny energie na světě. Jak se jí to podařilo? Výrobci oddělili složky potřebné k vytvoření perovskitu a nejprve nanesli na destičku jeden a následně druhý roztok.
Díky tomu bylo možné regulovat rychlost růstu krystalů na filmu, což umožnilo vytvořit rovnoměrnou tenkou vrstvu na velké ploše. Ačkoliv ještě předčasné hovořit o konkrétních ekonomických ukazatelích pro perovskitové aplikace, protože široké využití tohoto materiálu v solárních článcích se předpokládá až po roce 2025, tento ruský minerál má před sebou slibnou a úspěšnou budoucnost. Tradiční křemíkové solární články absorbují při tloušťce 180 mikrometrů tolik světla jako perovskit při tloušťce 1 mikronu. A to proto, že ačkoliv účinnost přenosu světla je přibližně stejná, spektrum světla přeměňovaného na elektřinu je u perovskitu širší než u křemíku. Podle prognóz odborníků z Americké národní laboratoře pro obnovitelné zdroje bude výroba perovskitových panelů 10x levnější než výroba jejich křemíkových protějšků. Už jen proto, že výroba křemíkových solárních panelů vyžaduje zpracování materiálu při teplotách vyšších než 1400 stupňů, a tedy i složité vybavení. Perovskity lze zpracovávat v kapalném roztoku při teplotě 100 stupňů pomocí jednoduchého zařízení. Solární články mají ještě další výhody – flexibilitu a průhlednost. Díky nim lze perovskitové solární články instalovat na různá místa – na stěny, střechy, dopravní prostředky, na budovy, okna a dokonce i oblečení. Nastavením tloušťky perovskitové vrstvy lze regulovat průhlednost solárních článků na bázi tohoto materiálu. Mohl by se například použít k zakrytí skleníků. Správné množství fotonů by přijímaly rostliny, zatímco část by jich přijímala farmářská elektrická síť. V Japonsku již probíhají experimenty, jejichž cílem je určit rozumný poměr mezi množstvím světla spotřebovávaným rostlinami a množstvím, které spotřebovávají panely. Další možností je vybavení elektromobilů solárními panely na bázi perovskitu. To je teprve začátek, ale už se objevily první poznatky. Třeba vědci z Case Western Reserve University Ohio experimentovali s použitím malých solárních článků na bázi perovskitu k dobíjení baterií elektromobilů. Připojili 4 solární články na bázi perovskitu k litiovým bateriím. Při připojení malých litium-iontových baterií velikosti mince dosáhl tým vědcům účinnosti předměny 7,8%, což je polovina účinnosti běžných tenkovrstvých solárních článků. Je také možné, že stuhy z perovskitových solárních panelů budou brzy zdobit vaši košili nebo bundu. Je již známo, že perovskit je aplikován na polyuretanový substrát, který má účinnost absorpce slunečního záření 5,72%. Rusko šlo v experimentech s perovskitem ještě dál. Ukázalo se, že tento materiál může být dobrým vyzařovačem a je vhodný pro generování světla. Stačí změnit napětí přiváděné do zařízení, pokud je nižší než 1 V. Prototyp pracuje jako solární článek. Zatímco pokud jde o vyšší než 2 V, přepne se do režimu LED. V budoucnu by vědci mohli vyvinout skleněné folie, které budou přes den vyrábět energii a v noci vyzařovat světlo. Perovskit tak může pomoci rozšiřovat použití solární energie nejen díky své cenové dostupnosti, ale také díky mnohem širšímu spektru využití, kromě průmyslu, měst a zemědělství, kdy lze panely na bázi perovskitu využít i v domácnosti, zejména při výrobě automobilů, drobné elektroniky, domácích spotřebičů a dokonce i oděvů. Čím širší bude oblast použití, tím větší bude kapacita trhu, což přiláká nové investory a sníží náklady na solární elektřinu. A to je pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like a nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu. Brzy na viděnou.